Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, vítám vás u dnešního videa, kde se podíváme na aktuálně poměrně žhavé téma, které bude čím dál diskutovanější, a to jsou stablecoiny, neboli stabilní kryptoměny versus národní kryptoměny, zvané CBDC, které jsou někdy zaměňovány právě za stablecoiny nebo dokonce za kryptoměny, takže si to dneska uděláme trošku pořádek. Ukážeme si třeba, jak takový nákup stablecoinu vypadá a mnoho dalších věcí. Pokud se vám bude video líbit, samozřejmě uděláte mi velkou radost lajkem nebo odběrem tohoto YouTube kanálu, případně podporou na Patreonu. Na portálu Trade.cz se tomuto tématu dnešnímu věnují dva články, které jsou aktuálně dokonce na té úvodní stránce, tady v sekci nejnovější příspěvky stablecoiny a block traderů. Ten první článek poté tedy nalezete v sekci kryptoměny a tady dole potom články. V těch článcích se tedy věnujeme právě stablecoinům, případně i srovnání se CBDC, dokonce srovnání s běžným účtem, s tím běžným oběživem. V tom druhém článku potom se podíváme právě na ty jednotlivé stablecoiny, které jsou aktuálně asi nejvíce využívané. Samozřejmě všechny důležité odkazy najdete dole v popisku pod videem, případně v komentáři. Nechci tu dopodrobna rozebírat, co to jsou ty kryptoměny, budu spoléhat na to, že už to tak nějak všichni víte, ale pro pochopení stablecoinu CBDC je tohle velmi důležité, takže v extra krátkosti. Kryptoměna. Digitální měna, jejíž unikátnost spočívá v decentralizaci peer-to-peer a využití asymetrické kryptografie. Zásadním prvkem je zde využití technologie blockchain, jakési otevřené účetní knihy, do které může zapisovat pouze ten, který je tomu vybrán. Ostatní v síti poté tyto zápisy a transakce validují. Například u Bitcoinu hovoříme o modelu tzv. Proof of Work, známe ale i další třeba Proof of Stake, Proof of History, třeba Bitcoin má právě Proof of Work, Ethereum má Proof of Work, ale chce přejít na Proof of Stake, ale tomuto tématu už je v nějakém jinakším videu. A právě ta kombinace toho všeho, blockchain, Proof of Work nebo Proof of Stake, decentralizace, dělá z kryptoměn digitální měnu, ve kterou čím dál víc investorů a těch ostatních té široké veřejnosti vkládají důvěru a věří jí. Čili blockchain nerovná se kryptoměna. Kryptografie také ne. Ta kombinace všeho je tady velmi důležitá. Co je to ten stablecoin? Stablecoin je kryptoměna, která je v poměru 1:1 svázána s podkladovou měnou. Největším zástupcem této podkategorie trhu je společnost Tether se svým tokenem USDT. Jeden USDT reprezentuje jeden americký dolar. Na stablecoinu je dneska celá řada, ten zmíněný Tether, ale máme třeba USD Coin, BUSD a tak dále, to si všechno popíšeme za chvilinku. Čili jedná se o digitální měnu, která využívá technologii blockchain, ale její primární účel je být stabilní, respektive tak stabilní, jako je ten podklad, to je ten dolar nebo třeba euro. V našem kryptoprostředí pak funguje jako takový bezpečný přístav, pokud je na tom kryptoměnovém trhu volatilita nebo se očekává nějaké zásadní rozhodnutí, které může přinést nervozitu, tak investoři nemusí směnit Bitcoin za fiat, nějaký ten dolar nebo euro, ale mohou jej právě směnit za ten stablecoin, který se chová jako ta fiat měna, pokud jde tedy o tu volatilitu. Do třetice, co je to CBDC? CBDC je zkrátka anglického termínu, česky bychom řekli digitální měna centrální banky. I když se to nemusí zdát, tak výzkumy, debaty nebo dokonce pilotní verze CBDC už probíhají dneska v mnoha zemích na světě. Tady je aktuální mapka, kde vidíme, že třeba Čína je v podstatě už v té pilotní verzi. Amerika, podobně jako Evropská unie, pracují na tom konceptu. Dokonce i Česká republika, Česká národní banka zvažuje digitální českou korunu. CBDC využívá podobně jako Bitcoin technologii blockchain. Tady právě vidíme, že blockchain automaticky nerovná se Bitcoin nebo ani kryptoměna, protože CBDC je samozřejmě centralizovaný projekt, což je v rozporu s logikou a významem těch kryptoměn. CBDC je prostě centralizovaná měna centrální banky. Tady už můžeme teda pokračovat dál potom v tomto článku, co jsou stablecoiny CBDC, rozdíl mezi právě tou stabilní kryptoměnou stablecoinem, národní kryptoměnou CBDC a tím třeba běžným účtem, protože dneska většinou využíváme taky vlastně nějakou digitální měnu. Málo kdo věří, že v té bance je tolik cache, jednoduše jsou to právě ty jedničky a nuly, takže tam ten rozdíl je malinko právě jiný, tedy v tomto případě děkuju Jirkovi, že se nám tady věnoval v tomto článku. Stablecoin je tedy kontroverzní, zároveň ale velmi klíčový prvek toho moderního trhu digitálních aktiv, protože ty stablecoiny tady hrajou nezastupitelnou roli. Pokud si ukážeme ještě dál potom ten Tether a další, ten objem je extrémní, čili mnoho investorů, traderů, obchodníků využívají právě stablecoiny a jejich využití zřejmě bude dál narůstat.
Co je stablecoin a proč na tom záleží? Tady už jsme si vlastně všechno dneska řekli. Je to tedy kryptoměna, která je svázána poměru 1:1 s tou podkladovou měnou na udržování té stabilní ceny, aby teda kopírovala vývoj třeba toho amerického dolaru. Se využívají různé techniky, nástroje. Zase řeknu více o tom tedru potom v tom druhém článku. Tady se podíváme spíše na to CBDC a tedy co to vlastně znamená, protože o tom budete slyšet čím dál častěji. Tedy digitální měna centrální banky. Pilotní verze už funguje, Ukrajina, Švédsko, Tajsko, další země. Nás bude zajímat dneska třeba ta říše středu, protože opravdu Čína a CBDC ty vlastně čekali pouze na tento skvělý nápad, protože opravdu o takovéto úrovni kontroly nad hotovostí nemohl čínský režim ani snít. To vystihl Jirka parádně. V Číně je tedy yuan, digitální yuan, který přebírá nějaké prvky z těch standardních kryptoměn, především teda ten blockchain, ale samozřejmě tady naprosto chybí ta decentralizace a to je právě to, že CBDC je extrémně centralizovaný a tedy Čína bude mít naprostou nadvládu nad veškerými transakcemi, ale naprosto nad vším, nad vlastníkem té peněženky, za co utrácí, kam ty peníze tečou, takže samozřejmě v nějakých ohledech to může být dobré, ale pokud to jde do rukou v tomto státu, kde tedy opravdu chce mít Čína kontrolu úplně nad vším, tak tím CBDC opravdu už asi získá kontrolu vyloženě nad vším. Stablecoin, CBDC, běžný bankovní účet. Jaký je mezi tím rozdíl? Důležité jsou tady tyhle tři otázky. Kdo či co tvoří páteř toho ekosystému? Jak k té dané věci přistupují státy? A pro jaké účely je to digitální oběživo emitováno? Tady využívá Jirka potom ještě rozhovor se CEO českého Probinexu Adamem Neubergem, což já nemám o tom, úplně vyložil nějaké informace, možná znáte Probinex a s čím je to taký český projekt. Každopádně, kdo či co tvoří páteř ekosystému? U toho CBDC centrální digitální měna je vydávána, garantovaná centrální bankou. Rozdíl leží tedy hlavně v tom, co tvoří páteř ekosystému, tedy v případě třeba toho našeho aktuálně internetového bankovnictví. Jsou to ty společnosti, banky. V případě toho CBDC jde o centrální banku, která aktuálně funguje spíš jako nějaký regulační těleso, jednouže Česká národní banka tady nepůsobí tím, že bychom my měli aktuálně účet u České národní banky, ale právě u toho CBDC už by to tak vypadat mohlo. Už bychom třeba měli opravdu něco jako ekvivalent toho našeho bankovního účtu, účet u CBDC a tedy centrální banka, Česká národní banka by měla ovšem přelev. V tom případě ty stablecoiny dneska, ta stabilní kryptoměna spíše připomíná to digitální bankovnictví, protože stablecoin, jako za Tether, je tedy emitován společností Tether Limited. Tím pádem se příliš neliší o to, když my si vlastně založíme účet třeba u Airbanky, u Komerční banky a dalších různých bank. Tady vlastně máme to, co já jsem už tady v krátkosti řekl, čili v tom internetovém bankovnictví aktuálně je to pohledávka za konkrétní bankou, případně u nás, pokud máme třeba Tether, pohledávka k tomu Tether Limited, pokud tam držíme USDT, kdežto u toho CBDC je to digitální číslo, které bude právě vedené vůči té centrální bance, podobně jako teď aktuálně využíváme tu hotovost. Nicméně CBDC tedy dává centrální autoritě kontrolu naprosto vším, nejenom nad tím naším účtem, ale opravdu nad těmi transakcemi za různé služby, produkty, jednoduše už budeme pod naprostou kontrolou. Dneska to se vysvětluje na čínském a švédském přístupu, s tím, že samozřejmě CBDC teda sebou přináší výhody i nevýhody. CBDC primárně může pomoct v rychlosti transakcí, ponese teda výhody těch elektronických plateb, což lze považovat za takový ten standard dneska už. Je tady ta lepší trasování oproti hotovosti, lepší přesun vlastně v zahraničních platbách, čili z jednoho státu do toho druhého. Takže jisté výhody tady samozřejmě jsou, třeba Švédsko, jelikož je člen EU, tak musí pro mě jako dneska většina států nebo všechny společnosti musí tedy kontrolovat praní špinavých peněz. CBDC takovou tu kontrolu opravdu může usnadnit, protože bude mít kontrolu nad těmi transakcemi, takže je otázkou, zda chceme přijít o část svobody, podobně jako to takhle hrozí v Číně, ale tam už té svobody měli málo, ale ten západní svět teď by se tímhle s tím připravil opravdu o velkou část té své svobody, což v Číně asi proti tomu nějaké protesty nebudou hrozit, uvidíme, jak to bude v těch západních zemích.
Autor tohoto článku si myslí, že by v budoucnu mohly hrát ty společnosti operující se stablecoiny svoji roli právě třeba i v součinnosti aktuálně s těma bankama, s tím elektronickým nebo internetovým bankovnictvím. V Evropě by potom mohly všechny tři druhy aktiv digitálních měn spolu koexistovat, což by bylo podle mě asi nejlepší řešení. Bitcoin jako nějaký uchovatel hodnoty a poté případně CBDC nebo banky stablecoiny jako úchova proti té volatilitě, případně nějaké rychlejší, levnější transakce. Je otázku, jak tohle z toho všechno se vyvine. Evropská centrální banka zatím nechce kompletně přejít na CBDC, ale že by právě mohlo to CBDC třeba zatím běžet spolu v součinnosti s tím aktuálním systémem. Pro jaké účely je digitální oběživo emitováno? Stablecoiny samozřejmě mají určitý svůj vliv na vývoj i na tom kryptotrhu. Máme tady třeba Tether FUD, jakmile se vytáhne různé problémy, otazníky ohledně krytí těch emitovaných USDT americkým dolarem, tak to ovlivnilo třeba i sentiment na tom kryptoměnovém trhu, na třeba Bitcoinu. V tomto ohledu by třeba mohlo to CBDC pomoct i takovému tomu snadnějšímu vstupu na ten kryptoměnový trh, podobně jako právě ty stablecoiny, protože tam budou ty transakce vlastně probíhat i bez toho prostředníka. Zřejmě by to mohlo být tak, že by vám teď aktuálně prostě vaše banka nemohla říct, jako třeba Airbanka, že si nemůžete poslat vaše peníze na nějaký účet u Coinbase nebo někde u nějaké jiné, to byla ta kauza s tím. Na druhou stranu, kdo ví, třeba by to centrální banka naopak mohla udělat to centralizovaně a nezáleželo by na těch jednotlivých bankách. Tohle to je celkem ožehavé téma, každopádně pro mě velmi, no pro všechny by to mělo být velmi důležité do budoucna, protože CBDC by tady asi změnilo trošku pravidla té hry. Čili pro jaké účely je to oběživo emitováno aktuálně? Stabilní kryptoměny, stablecoiny, samozřejmě ty vytváří určitou tu páteř toho našeho ekosystému tím, že tam hrají tu roli toho bezpečného přístavu, tím, že nemusíme směňovat Bitcoin hnedka za fiat měnu, ale třeba za ten stablecoin a ten stablecoin můžeme poslat kamarádovi nebo na druhou stranu světa někomu bez nějakého prostředníka, bez využití třeba právě banky nebo nějaké jinačí finanční instituce. CBDC, digitální měna, zase by měla usnadnit třeba posílání peněz ze státu A do státu B, což právě ale umožňuje dneska i ty stablecoiny třeba navíc CBDC vlastně reálně můžeme zaplatit, což by tím stablecoinem také šlo, se jako to dneska i tím bitcoinem. Dneska tedy v internetovém bankovnictví jedničky a nuly využíváme tak nějak všichni už několik let, jsou součástí našich životů. Takže ten posun spíše více k tomu digitálnímu tady je už dlouhodobu. Zda to budou spíše ty stablecoiny ve spolupráci s bankami, nebo to bude právě to CBDC, to možná ukážou potom statistiky z těch jednotlivých států, kde se to CBDC jako první zavede. Mně se líbí osobně určitá možnost, že by mohly spolu ty tři obdoby peněz koexistovat, čili stablecoiny, CBDC a kryptoměny. Tady je taková ještě poznámka od autora, že by ty stablecoiny, ty společnosti vydávající stablecoiny mohly čím dál tím více vlastně připomínat ty banky, což už dneska malinko mohou připomínat, a že by mohly vlastně spolu tak nějak i splynout, ale u někam nás to z toho všechno zaveze. CBDC je zatím stále ještě v plenkách a je otázkou, kdo to přijme, jak to přijmou, jak se tomu postaví teda všichni vlastně lidi na celém světě nebo v těch jednotlivých státech, kde by se mělo toho CBDC zavádět. Já si myslím, že CBDC to ještě bude mít hodně těžké, ale jsme teda v tom západním světě, protože úspěch Bitcoinu tkví mimo jiné právě v té decentralizaci, v jakési pseudoanonymitě, ale myslím si, že pokud se lidem vysvětlí, že ten stát bude mít vlastně 100% kontrolu nad tím naším účtem, nad našimi financemi, transakcemi, tak to může přinést nějakou vlnu nevole a tím víc to možná potom může pomoct právě třeba Bitcoinu nebo těm stablecoinům. Těžko věštit tekon z křišťálové koule, ale myslím si, že se tomuto tématu zatím příliš nevěnujeme, přitom je to opravdu zásadní věc. Kdybyste chtěli, tak samozřejmě můžete tohle z toho video třeba i sdílet, dostane se tak k více lidem, ale pomůže mu třeba i váš komentář, like, nebo napište mi určitě, co si myslíte o tomhle z tom, čemu třeba vy osobně fandíte. Budu rád určitě za nějaký váš názor, komentář. A teď se přesuneme na stablecoiny, jejich využití a teda jednotlivé nějaké rozdíly mezi těmi jednotlivými stablecoiny, které jsou aktuálně nejvíce využívané.
Stablecoiny, teda důležitá nezastupitelná úloha v dnešním digitálním světě. Co to tedy jsou stablecoiny? Jak už víme, jeden Tether rovná se jeden USD, tedy třeba jeden BUSD, jeden Binance USD, jeden stablecoin Binance USD rovná se jeden americký dolar. Je to takto vlastně u všech těch stablecoinů, jak si dneska budeme říkat. Rostoucí obliba, dneska roste objem na těch nejvýznamnějších stablecoinech, jako je právě třeba Tether USD Coin, Binance USD, DAI nebo Terra USD, které dneska představíme. Všechny vlastně jsou navázané na americký dolar, ale známe i stablecoiny, které jsou navázané na jinačí fiat měnu, právě třeba euro, jako EUR, BEUR, SEURL a mnoho dalších, ale nemají takovou tržní kapitalizaci a tedy dneska do toho článku nebudou úplně spadat. Pokud se podíváme třeba ještě v rychlosti na CoinMarketCap, tak dneska v něm dosáhl Tether na třetí pozici, tedy třetí nejhodnotnější kryptoměna, tedy stablecoin, aktuálně tržní kapitalizace 62 miliard amerických dolarů. Dneska tady máme USD Coin, potom tím třeba Binance USD a ty další, jak si dneska vlastně ukážeme. Čili využití stablecoinu. Jak už jsme si dneska malinko řekli, je to určitý bezpečný přístav proti té zvýšené volatilitě, protože Bitcoin a další kryptoměny vlastně dokáží být velmi volatilní. Když se podíváme, tak tady bychom třeba mohli měřit opravdu tu volatilitu během několika týdnů 43%. A to, když lítá nahoru a dolů, tak to pro mnoho obchodníků, investorů není. A jednoduše mohou využít právě ten stablecoin třeba na výběr nějakého profitu, ale pokud ho nechtějí stáhnout do té fiat měny, to právě mohou stáhnout a vlastně zahedžovat si to tímto způsobem u nějakého toho stablecoinu. Na druhou stranu samozřejmě, pokud třeba Bitcoin poroste, Ethereum a další třeba altcoiny, tak to nebude mít žádný vliv na tedy cenu toho Tetheru nebo nějakých dalších stablecoinů, protože oni jsou ovlivňovány právě tím vývojem amerického dolaru, případně nějaké jinačí fiat měny. Takže je to bezpečný přístav, ale určitě nemyslet si, že pokud krypto poletí nahoru, takže i ty stablecoiny, jednoduše tím nám potom může utéct ten pěkný uptrend, či tady by nám třeba uteklo těch 40%. Naopak, pokud bychom tady teda vzali nějaký profit do toho stablecoinu, tak bychom byli ušetření třeba tady toho propadu o nějakých 9-10%. Čili tady to je hodně o potom hraní si, možná je to více pro kryptoobchodníky než pro investory, ale stablecoiny třeba pokud právě čekáme nějakou zásadní zprávu typu půlení Bitcoinu nebo nějaký switch právě Ethereum proof of work, proof of stake a čekáme zvýšenou volatilitu a chceme se jí alespoň krátkodobě vyhnout, tak můžeme směnit velice snadno, velice rychle pro toho stablecoinu a nemusíme využívat směnu do nějaké té fiat měny. Čili stablecoin likvidní, cenově stabilní, snadno přenositelné, snadné transakce, velmi rychlé, velmi levné, jednoduše digitální měny, které mají v tom dnešním digitálním světě své, řekněme, zatím i nenahraditelné místo. Prvním největším stablecoinem právě zmíněný dneska už stokrát Tether od společnosti Tether Limited, který teda je navázan na USD a dosahuje udržováním součtu dolarových aktiv v rezervách právě ten poměr 1:1. To krytí tokenů je velmi ožehavým tématem. Třeba u toho Tetheru se nám právě objevil i pojem Tether FUD, protože čelí několika obviněním a každou chvíli je něčím popotahován. Nakonec teď poslední zprávy hovoří o tom, že vlastně je ten USDT, ten token, kde vlastně by měl jít USDT rovná se jeden americký dolar, ale v praxi to nemusí znamenat, že by museli mít společnost Tether vlastně 62 miliard jednotek těch vlastně třeba 1 dolarových bankovek. Můžou využít různé další druhy investice. Na poslední té zprávě se ukázalo, že Tether kryje hotovostí vydané jednotky USDT pouze 3%. Zbytek tvoří dluhopisy, cenné papíry, fondy, repo, pokladniční poukázky nebo nějaká svěřená hotovost třetí straně. Se otazník, proč by Tether společnost svěřovala hotovost třetí straně. Takže to jsou ty otázky. Potom tady máme samozřejmě tyhle ty problémy, že kdyby se náhodou něco stalo, kdyby náhodou to se ukázalo ne jako podvod, ale opravdu nějaké špatní účetní záznamy, tak to může ovlivnit i ten vývoj třeba na Bitcoinu a dalších kryptoměnách, ale asi jenom krátkodobě, protože opravdu ten krypto svět nestojí na stablecoinech. Jsou takovou významnou součástí, využívají se
ale to, proč se daří Bitcoinu, není díky stablecoinům. Tady to je třeba chápat tím správným směrem. Stablecoin od července 2014 jako Realcoin, poté se přejmenoval na USDT, nakonec USDT, funguje na bitcoinovém blockchainu díky protokolu OmniLayer, poté byl teda ještě aktualizován, aby mohl fungovat i na blockchainu Ethereum, EOS, Tron, Algorand. V čem je tedy jedinečný, jak už víme, právě to navázání na ten americký dolar 1:1, ale aktuálně je spíše nejvíc pro nás podstatný tím, že je nejhodnotnější, čili nějaké případné i problémy právě na tedru můžou s tím trhem, s tou i důvěrou malinko zahýbat. Online graf tedr tady se bude vždycky pohybat nějakým rozpětí kolem té jedničky, čili 1:1 k americkému dolaru. Tady si můžete přejít potom na recenzi TradingView, kde právě rozebírám tu analýzu pomocí TradingView, ale asi to už tak nějak všichni budete znát, případně návod, jak nakoupit krypto, o čem to dneska právě není, ale je to, ten proces je vlastně stejný jako při nákupu jiných kryptoměn. Stablecoin, USDcoin, USDC, taktéž navázan na americký dolar v poměru 1:1, ale čím tedy se ten USDC liší? Podobně jako ten Tether, je to kombinace hotovosti a krátkodobých státních dluhopisů USA, září 2018 puštěn, Mantra, to máme, ale za USDC tedy stojí dvě takové společnosti, máme tady Circle a máme tady směnárnu Coinbase. Na rozdíl od toho Tetheru jsou všechny USDC v oběhu ve skutečnosti tokeny ERC20, tedy je najdeme na blockchainu sítě Ethereum, čili ne na blockchainu u vlastně Bitcoinu pomocí té OmniLayer, ale tady to funguje jako ERC20 token na síti Ethereum. USDCoin by chtěl také zasáhnout do té oblasti DeFi, třeba nějakých online her, vítám opět jako jakýsi bezpečný přístav, stabilní digitální měna a má velkou důvěru právě díky tomu, že i za ním stojí takové společnosti jako je Coinbase nebo Circle, aktuálně přes 27 miliard amerických dolarů. No a také se malinko spekuluje, zda někdy přeskočí USD Coin Tether a věří tomu o mnoho více lidí, než třeba, že by přeskočilo Ethereum v té kapitalizaci Bitcoin. Čili USD Coin možná další v budoucnu za rok, za 5 let, za 10 let uvidíme hodnotnější altcoin než Tether. Další stablecoin Binance USD, čili Binance krypto burza největší na světě, má nejenom svůj vlastní ERC20 token Binance Coin BNB, ale má právě i ten stablecoin zvaný BUSD, čili Binance USD ve spolupráci se společností Paxos, schválená regulovaná státním oddělením finančních služeb v New Yorku. Stejně tedy jako další ty stablecoiny, jeden BUSD rovná se jeden americký dolar, či navázání na ten americký dolar, spuštěn teda v roce 2019, podobně jako USDC funguje BUSD jako ERC20 token na síti Ethera podporující BEP dvojku. Jak lze využít BUSD jako vlastně všechny ostatní stablecoiny, plus teda ještě je většinou na těch decentralizovaných burzách, můžeme ji uložit jako kolaterál pro kryptopůjčky nebo získat nějaké úročení při tom vkladu BUSD, případně i na poli těch DeFi. Měsíční zpráva o auditu na oficiálních stránkách, aktuální tržní kapitalizace 12 miliard amerických dolarů. Tady potom je opět možnost se případně zaregistrovat na Binance přes ten link. Je to vlastně ten referál odkaz, díky kterému potom získáte 10% slevu na poplatky. Online graf krypto Binance USD opět kolem té jedničky. Tady jsem vlastně ještě neukázal klidně ten BUSD. Když si dáme schválně třeba versus Tether US, obě se také používá i klidně tedy kombinace těch dvou. Vidíme, že dlouhodobě historicky je to jednoduše kolem jedničky. Tady to jsou obvykle nějaké chyby třeba na tom portálu TradingView, ale stále se nám tady právě pohybuje kolem té jedničky a z toho grafu zřejmě neuvidíme nikdy nic zásadního. Tady se dáme zpátky BTC USD od Binance. Stablecoin tedy další, potom případně stablecoin DAI. Ještě bych vám řekl jednu věc, vlastně díky tomu, že Binance jako burza má právě BNB USD, čili Binance Coin, svůj vlastní coin, který teda také reaguje právě na úspěch burzy Binance, tak tady takhle lze očekávat
nějakou reakci, pokud by třeba šplhal v té market kapitalizaci ten BUSD, ale to jsou takové ty spíše postranní důvody nebo postranní ovlivnění té možná toho sentimentu kolem té dané kryptoměny, případně toho daného altcoinu. Co je stablecoin DAI? DAI, další stablecoin založený na Etheru, jehož vydávání a vývoj je řízen protokolem Maker, decentralizovanou autonomní organizací MakerDAO, čili pokud chceme stablecoin, který je opravdu decentralizovaný, tak je to právě DAI. Jednou z těch věcí, která definuje právě DAI, je to, že ji nevytvořila žádná jednotlivá osoba nebo skupina zakladatelů, ale je řízena softwarovým protokolem. Samozřejmě zatím také někdo stál, ale aktuálně na to nemá žádný dopad. Listopad 2019 spuštění. Tedy vývoj softwaru oproti těm jiným stablecoinům je teda větší decentralizace a tedy ten DAI, ten stablecoin DAI se více blíží tomu cíli kryptoměn. Je otázkou, zda to v tomto případě něčemu vadí. Tady také se bavíme o tom, že ta cena je tedy závislá na vývoji amerického dolaru, ale v tomto případě je to zajištěno kombinací jiných kryptoměn, které jsou uloženy v trezorech s inteligentními smlouvami, čili se smart kontrakty. Tržní kapitalizace aktuálně 5,7 miliard amerických dolarů, takže zatím uvidíme, zda to investoři budou vnímat jako určité stabilní úložiště nebo ne. Tady ten vývoj je opět kolem té jedničky, tedy kopírující vývoj toho amerického dolaru. Je možné, že v budoucnu budou třeba i tyhle ty decentralizované stablecoiny více vydávané, nebo naopak budou lidé chtít mít nějakou jistotu, že zatím někdo stojí, kdo třeba prochází těmi audity a dokáže tedy prokázat, že to je opravdu krytý a že kdyby se něco stalo, takže to mají takto pojištěno. Co je stablecoin Terra USD, je další poslední dneska stablecoin Terra USD, decentralizovaný a algoritmický stablecoin blockchainu Terra. Tady pokud řekneme Terra, tak by se nám měla vybavit škálovatelnost. Je to tedy další coin, který by chtěl poskytnout hodnotu díky té škálovatelnosti v řešení pro DeFi. Vlastně vznikl z různých požadavků pro tu krypto komunitu ohledně okolo kryptoměny Terra, čili máme tady kryptoměnu Terra a k tomu potom i stablecoin Terra USD, který právě přináší tu lepší škálovatelnost, přenosnost, přesnost úrokových sazeb. Tady potom za tím projektem stojí Bittrex Global, spuštěné v roce 2020 září, takže ani ne rok. Uchytil se, má přes 2 miliardy dolarů tržní kapitalizaci, trošku nám to tu možná více lítá. Je to tedy díky i té menší tržní kapitalizaci. Samozřejmě těch odlišností třeba od Tedru je více, tady je takový ten zevrubný přehled, čím se liší, kde můžete nakoupit Tether, případně USD Coin, Binance USD, tak samozřejmě těch burz je několik, využíváme několik těch směnáren a burz. Aktuálně tady třeba můžete se podívat na návod i na burzu Binance, kde já osobně aktuálně nakupuju asi nejčastěji kryptoměny i případně potom právě ty stablecoiny, asi největší samozřejmě burza na světě a i v Česku má českou podporu, takže má tu českou komunitu, kde ty stablecoiny uložit, můžeme využít různé peněženky, aktuálně je možnost i na hardware peněžence Trezor od české společnosti, si nejvyužívanější hardware peněženka, nebo jedna určitě ze dvou nejvyužívanější na celém světě, případně je samozřejmě lze mít uchovány i na té burze směnárně, pokud jí teda věříme, že je solidní, tedy opět využívat ty největší kryptoburzy a směnárny. Jak vypadá nákup takových stablecoinů? Stablecoiny fungují vlastně jako takový pěkný první stupeň, jak se dostat do toho světa kryptoměn, protože můžeme nakoupit kryptoměnu stablecoin a zároveň nepociťovat onu zvýšenou volatilitu. Jedná se o naprosto stejný úkon jako při nákupu jakkoliv jiné kryptoměny nebo altcoinu. Pokud ještě nemáme nějaké zkušenosti s nákupem kryptoměn, tak pošleme na burzu fiat měnu, dolary nebo eura, tam si se zvolíme ze stablecoinu. Pokud už nějaké kryptoměny vlastníme a chceme si je zahedžovat, vybrat si profit, ale ne do toho fiatu, tak je to velmi podobné. Mohu tady v mobilní aplikaci Binance zvolit tyto šipky dole, dát konvertovat nebo swapnout jednu měnu potom za jinou. Zvolím si teda, že chci třeba Ethereum a nakoupit za něj Binance USD, BUSD, potvrdím, no a vidím potom, že bych dostal tolik BUSD, tedy tolik dolarů, protože je to jedna ku jedné.
A to je pro dnešek všechno, tak doufám, že o tom máte trošku větší představu, že vám to o něco více jasnější stablecoiny CBDC nebo případně ten dnešní bankovní účet, bankovní svět, internetové bankovnictví. Pokud něco není jasné, napište mi do komentářů. Mějte se pěkně a naslyšenou.